Dobrý podvečer, vážení posluchači. Podle původního programu měl být dnes v tomto, na tomto místě pořad s panem Ivanem Vyskočilem. Někdy se ale stává, že to těm hostům, se kterými jsme domluven delší dobu dopředu, protože to musím vždycky domluvat dopředu a ještě se musíme domluvat o tématech, takže se stane, že u takhle exponovaného člověka to nevyjde, a to se stalo právě i dnes. Pan Vyskočil se mi omlouval, nicméně o něj nepřijdete. Já mám v plánu se s ním, a dohodli jsme se tak, že se mu ještě vozvu a někdy, jak bude mít čas, takže sem přijede k nám do rádia. No a jelikož tady v pondělí byl Milan Zadělák a nebyl pořad nad dopisy posluchačů s interakcí, tak jsem operativně tento pořad zařadil na dnešní večer. Doufám, že vám to nebude vadit, ale opravdu jsem se to dozvěděl dneska po obědě, že pan Vyskočil nemůže a dalšího hosta tak narychlo se sehnat nepodařilo, takže hold, budete muset vydržet se mnou. Já jsem slíbil včera, když jsem tady měl pořad s Tomiem Okamurou a volal pán, který chtěl vysvětlení na to, proč Tomio nedělá kultivovanější pořady. Přikláněl se k tomu i v pondělí Milan Zadělák. Já jsem o tom s Tomiem, protože přijel dřív, než byl ten pořad, aby jsme se mohli probrat některé záležitosti, tak za prvé všechny vaše návrhy mu vždycky předávám. Jak s nima naloží, to já neovlivním. Hovořili jsme i o těch projevech, jenomže k tomu mám výhrady i já sám osobně. Vysvětlím proč. Jestli se pamatujete, tak když se odtrhl pan Volný v minulém volebním období od SPD, tak začal mít jednání i projevy v podstatě takové agresivní, ničelní trhání a zkrátka dělal divadlo. A mnozí z vás tehdy ptali se, proč není podobně razantní i SPD. Já jsem tehdy říkal, že to, co dělá pan Volný jako jednotlivec, tak si nemůže dovolit parlamentní strana. Ta musí zachovávat, krásně česky se tomu říkávalo, aspoň za dob mého mládí, štábskultur. Zkrátka musí zachovávat jakousi, jakési dekoru, musí, jakousi slušnost. A tak zatímco někteří mi píší, a velmi často mi píší, že by mělo SPD v projevech a ve svých vystupováních přitvrdit, a to tak, že by měli přitvrdit velmi, tak teď ten posluchač, a pan Zadělák s tím souhlasil, si myslí, že by měl mít kultivovanější projevy pro intelektuály. Tak za prvé, vážení. Já mám mezi svými známými kamarády, přáteli spoustu intelektuálů. A mohu vám říct, že jen velmi málo z nich jsou voliči SPD. Oni totiž se považují za lepší lidi. Nemá smysl, to je prosím můj názor, a to mi Okamura říká na to, nejsem intelektuál, jsem obyčejný chlap, který to myslí s touhle zemí dobře a proto hovořím a budu hovořit tak, jak to umím. To mi říkal včera právě, když jsme se bavili před tím pořadem. A protože jsem nechtěl, aby se diskuze zasekla na tomto jednom tématu, protože to nepovažuji za podstatné, tak jsem to přehodil na původně na příští pondělí, ale díky tomu, že ten pořad máme dneska, tak se o tom bavím dnes. Já mám stejný názor. Jinak prosím vás, my jsme vůči SPD i vůči samotnému Okamurovi velmi kritičtí a velmi často mu říkáme naše názory, názory vás, posluchačů, s tím, že bychom byli rádi, kdyby ta komunikace se zlepšila. Ale ne tím, že by měl dělat intelektuální projevy. Já když slyším pana premiéra Fialu, tak se mi otvírá kudla v kapse. Víte, ono nejlepší
způsob, jak oslovit masy lidí, je hovořit tak, jak tomu ti lidé rozumí. Všimli jste si možná, že Tomio Okamura velmi málo používá cizí výrazy. Já ho za to chválím. Já taky nemám rád, když se v řeči, projevu v řeči, používá spousta cizích výrazů a dělají to někteří politici, kteří tím se snaží vzbudit dojem větší vzdělanosti, než ve skutečnosti mají. Já osobně se řídím heslem, který mi dal můj profesor a později přítel až do jeho smrti, profesor doktor Ježek, který mi vždycky říkal, mluv tak, aby ti lidé rozuměli. Jenom hlupák používá cizí slova tam, kde máme český ekvivalent, už jenom proto, že je to zneuctění českého jazyka. Tomio mluví bez cizích slov. Používá je velmi, velmi zřídka. Většinou se jedná o slova, která jsou zdomácnělá. I v našem pravopisu českého pravopisu se o tom píše, nebo příručce. Takže je to pro mě, to je mnohem snesitelnější, než kdyby prošpikoval ty své projevy cizími slovy, anebo kdyby hovořil pro intelektuály. Intelektuálové nejsou naši voliči, nebo SPD voliči. Já jsem volič SPD a jeden pán říkal, že se přezdívá SPD strana pomocných dělníků. Tak, víte, já jsem dlouhá léta, přes 13 let, pracoval jako řidič nákladního auta. Přišel jsem z intelektuálního prostředí novinářského, kde jsem se stýkal s lidmi, kteří měli naprosto odlišnou úroveň, jak v myšlení, tak ve vědomostech a znalostech, ale i ve vyjadřování, nežli lidi, se kterými jsem potom byl nucen se stýkat. A představte si, že já jsem mnohdy mezi těmi uvozovkách takzvanými obyčejnými lidmi dělnického původu a dělnicky se živící se rukama, že jsem tam našel mnohem víc zemitě, přirozeně moudrých lidí, než právě v tom intelektuálském prostředí. Protože ti intelektuálové jsou zahledění do sebe, jsou zahledění do svého světa, do svých problémů, do svých výzkumů, do svého oboru. A začnou žít v bublině. A z tohohle toho důvodu, a z důvodu, že je velké množství, mnohem více lidí žádalo od Tomia Okamury a od poslanců SPD mnohem větší razanci v projevech, mnohem víc než ti, kteří volali po kultivování jeho projevů nebo jejich projevů, tak já se domnívám, že Tomio Okamura a většina poslanců SPD, a znám jich hodně a osobně, takže to dělají tak, jak je to nejlepší. Víte, když někdo mluví pro intelektuály, mnohdy mu ti obyčejní lidé, kteří se živí poctivě, nerozumí. Takže z tohohle důvodu já se domnívám, že ty projevy, když mluvíme o Okamurovi, tak o Okamurovi projevy, jsou přesně takové, jaké mají být. A teďka si vezmeme to, co napadlo našeho posluchače, že říkal, že se přezdívá voličům SPD strana pomocných dělníků. Od svého vzniku Úsvitu, kdy vylezl Tomio Okamura s vlasteneckým programem, tak se na něho a na ten Úsvit sesypali jako vosy, tehdy ještě s celkem málo bodající mainstreamoví novináři a vymýšleli si všelijaké nálepky, vymýšleli si všelijaké, aby se trumfli jeden druhého, jak jsou pokrokoví, jak jsou liberální. A jak jsme zmiklo SPD,
tak se ta hysterie proti němu zvrtla v neustálé útočení, pomlouvání a přilepování různých nálepek a pomluv. Tohle to je jedna z nich, to strana pomocných dělníků. Já zaprvé to není strana, což ti lidé asi nevědí. Asi nevědí, jaký je rozdíl mezi hnutím a stranou. A já to vysvětlím. Hnutí má totiž mnohem volnější a svobodnější podmínky k práci svých členů než politická strana. Každá politická strana je svázána přesně stanovenými svými pravidly, stanovy. Hnutí mají volnější režim. Je to demokratičtější než jakákoliv strana. Například by se nemohlo v politické straně, která je tuhá, kde je tuhá disciplina, stranická disciplina, by se nemohlo stát, že třeba Jaroslav Bašta hlasoval pro to, aby na to přijalo, byl jediný z SPD, aby na to přijalo do svých řad Finsko a Norsko. Mnozí mu to vyčítali a vzali si to zase jenom na záminku, aby plivali na SPD. Politické straně, kde vládne tuhá stranická disciplína, by si to poslanec nemohl dovolit. V hnutí nejsou svázáni ti politici a členové takovou tuhou disciplínou, mají volnost vyjadřování i hlasování. Jarda Bašta to tady potom vysvětloval, proč tomu bylo. Já to schválně řeknu ještě jednou. On totiž říkal, že když se Česká republika rozhodla, že ona se nerozhodla, ona musela, co si budeme povídat, ale když Česká republika měla být přijata do svazku NATO, tak se ozvali Němci a další některé státy západní Evropy, kteří to proti tomu protestovali. Přece nevememe bývalou komunistickou zemi do tohoto svazku. A tehdy to Jardu Baštu šíleně naštvalo a říkal si, co jim je do toho. O tom, zdali Česká republika někam vstoupí nebo nevstoupí, si rozhodne sama prostřednictvím svých volených zástupců. Tehdy se většina politiků, včetně Jaroslava Bašty, domnívali, že naše členství v NATO nám zajistí větší míru bezpečnosti. Když jsem se o tom s Jardou Baštou bavil tehdy soukromně, tak jsem se ho ptal, to jste se báli Ruské federace? On říkal, my jsme se nebáli nikoho a zároveň všech. Protože v 68. roce jsme viděli, že nás přišli napravovat vojska pěti států, vlastní aliance obrany, Varšavské smlouvy. A podle článků na to by toto nebylo možné. Takže tehdy byl jsem v rozporu s tím jeho názorem, protože já jsem zásadně proti NATO. A od samého začátku. Tak právě proto, že ho byl dotčen tím, že nám cizí státy diktovali, Německo, bylo tam Holandsko, myslím, Francie, co smíme a co nesmíme, tak právě proto hlasoval, ať si o tom rozhodnou ty státy sami. Byl jediný, byl to jeho názor, stál si za ním, podle mého názoru to byl špatný postoj, já bych to neudělal, já bych byl proti tomu, aby se rozšiřovalo na to. Ono to teda bylo jedno mezi náma řečeno, protože jak Finsko, tak Norsko byly takzvané spolupracující státy a zúčastňovali se třeba námořních cvičení, když pořádalo na to námořní cvičení, tak tyto státy se tam zúčastňovaly těchto cvičení svými vojenskými loděmi, válečnými loděmi, jako takzvané spřátelené státy. Takže to je v podstatě úplně jedno. Nicméně se jednalo o postoj. V politické straně by takovýto ojedinělý postoj být nemohl. To vyprávím tady proto, abych vysvětlil, jaký je rozdíl mezi politickou stranou a politickým hnutím.
Tak a teďka k tomu strana pracujících, pomocných dělníků. Já nevím, ale jeden z nejmoudřejších, nejvzdělanějších lidí, které jsem v životě poznal, Jaroslav Bašta, tak o tom se nemůže říct, že by byl pomocný dělník. Ano, byl pomocným dělníkem, on nebyl pomocným dělníkem, tam měl nějakou funkci, ale stavěl mosty, když byl vyhozený z archeologie, když byl zavřený minulým režimem. A taky se za to nestyděl. Já se tomu hrdě hlásím, že jsem řadu let jezdil nákladňákem a jsem zásoboval Prahu s průmyslovým zbožím. A znova říkám, já jsem na to hrdý, protože jsem se dostal mezi, samozřejmě, mezi lidi, se kterými bych se jinak nedostal do styku. A byla to pro mě velikánská škola těch 13 nebo 14 let. A stejně tak to bylo i s tím Jaroslavem Baštou. Jinak mu přeju na dálku do nemocnice hodně a hodně sil v boji proti tomu nejhroznějšímu onemocnění, co může být, které mu propuklo možná i na základě nervového vypětí při kandidatuře na prezidenta. Už tehdy, když kandidoval, já jsem ho podpořil, protože říkám, byl by to skvělý prezident, ale už tehdy jsem mu říkal, aby to zvážil, protože přece jen už má svá léta a jak je vidět, tak jsem to na něj asi to vypětí podepsalo. Takže to je jenom na okraj, že mu přejeme moc a moc sil a štěstí, aby tu nemoc porazil. Tak. A teď se vrátím k tomu strana pomocných dělníků. Podívejte se jenom na lidi, kteří jsou ve sněmovně a v jiných funkcích za SPD. Povětšinou jsou to lidé s vysokoškolským vzděláním. Já upozorňuji a říkám to celý život. A zase to mám od toho svého mentora, od toho člověka, kterého jsem si nesmírně vážil, od toho profesora Pepika Ješka, který mi vždycky říkal, žádný akademický titul nezaručuje moudrost. On sám říkal, znám spoustu akademických otitulovaných lidí a jsou to hlupáci. A je to pravda. Je to pravda. Takže, ale zase na druhou stranu, podívejte se, kolik lidí tam má vysokoškolské vzdělání a nejsou to žádní hlupáci. Takže tento, jak tam říkal včera ten posluchač, že to říkají o nich, to jsou lidi, kteří poslouchají mainstream a vleze za ta léta, jim to vleze pod kůži. Víte, ten mainstream a vůbec ty globalisti a eurohujeři, oni pracují s nejrenomovanějšími psychologi, mají taky peníze, aby se zaplatili. A oni moc dobře vědí, co to je takzvaná skrytá reklama. Uvedu příklad. Já teďka myslím, že to v televizi už je zakázaný, ale dělalo se to, že tam dávali mezi pořady na zlomek vteřiny problesknuvší reklamu. Člověk si toho ani nevšiml. Mozek to zaregistroval. Zaregistroval a najednou si to uvědomil, aniž by chtěl. A jestliže se tady bude celá léta dávat na některou stranu jenom to nejhorší, tak se to dostane pod kůži i lidem, kteří to v podstatě tak nemyslí, ale přesto je to rozvyklá. Takže, abych to shrnul, já si nemyslím, že by měl Tomio Okamura anebo SPD změnit rétoriku. Dělají to podle mého názoru dobře. Mám výhrady k různým výhrady, protože mně se to osobně nelíbí, když se politici prezentují, jak já tomu říkám, drahošovsky. Pamatujete, jak kandidát na prezidenta, ten trapnej Drahoš, jak tam ukazoval, jak stahuje králíka? To bylo on tak trapné. A proto já nemám tadyhle ty videa rád s těmi, ty politici ukazují, jak jsou lidoví a jak tohle umějí a tadyhle to
Zkrátka nemám to rád a nelíbí se mi to. A taky jsem to, ale říkám, je to jejich věc, my nejsme, nikdo se Svobodného rádia není členem SPD, natož aby byli někde v rozhodujících rolích. Jsme velmi kritičtí a zároveň jsme jejich přívrženci, protože to je jediná strana parlamentní, o které jsem přesvědčen, že to myslí dobře. Nejvíc tady, Okamura tady říká neustále, záleží na voličích, abychom byli ve vládě. Protože pokud nejsme ve vládě, nejsme schopni prosadit náš program. Záleží na voličích. Pokud voliči jim dají 11% hlasů, 12% hlasů, tak se tam nedostanou. A to je, už jsem o tom hovořil včera, zopakuju to. To je naprosto evidentní rozdíl mezi českým a německým voličem. Německý volič zpočátku byl velmi kritický, když se začala proti AFD, tak když se proti ní začala vést kampaň a soudili ji a hlídali je a já nevím, dělají všechno pro to, aby je zdehonestovali, tak ty Němci jim taky přestávali věřit. Navíc se tam objevila frakce, kterou se potom vypořádalo AFD, a to byla taková ta frakce, která byla nahnědlá. To bylo tehdy, když oni začali, ty jejich členové té frakce, tak když začali vykřikovat, že by se měli zrušit Benešovy dekrety v České republice a tak dále a tak dále. Z toho se dostali a z toho vnitřního pnutí a z toho, každá strana si s tím prochází. Ale teď, když vidí to šílenství zelené, šílenství Green Deal, kdy se sáhlo, a Zdeněk Chytra to říká celou tu dobu, jakmile se Němcům sáhne na peníze, na jejich životní úroveň, tak je zle. A ono se sáhlo. A to mají ještě mnohem a mnohem menší ceny za energie než my, menší a nižší ceny za potraviny než my, kvalitnější, ale přesto se jim sáhlo na jejich vysokou životní úroveň a z Němci prozřeli a proto AFD dneska je druhá až třetí nejsilnější strana v celé Spolkové republice Německo a v těch státech bývalého NDR, tak tam dokonce je třeba konkrétně v Sasku anebo v Durinsku, tak tam je dokonce nejsilnější stranou. Nejsou tam malověrní. Němci, když se rozhodnou, že tato strana jim nelže, že tato strana jim chce pomoci, tak jsou skálopevně přesvědčeni, že je nezradí. Češi jsou malověrní. Hledají na té straně, která léta tady se za ně pere, tak hledají vši. Pro Boha, proč? Nikdy se ještě nenarodil člověk ten, aby se zavděčil lidem všem, říká české pořekadlo. A je to pravda. Dělají se tam chyby. Ale proč ta malověrnost? Proč? Tady jsem dostal zase nějaké dopisy od posluchačů, kteří mi chtějí radit SPD, jak to má dělat a tohleto. Prosím vás, všichni, kdo není v politice, každý, kdo není v politice, tak je amatér a té politice nerozumí tak, jak tomu rozumějí ti lidi, kteří se tím živí a s kterými spolupracuje a platí si je SPD. Takže já tyhle rady, když slíbím, že to předám, tak to předávám a to je všechno, co můžu udělat. Mnohdy jsou to rady, na kterýma se taky usmívám, nicméně, když to tomu posluchači slíbím, tak to udělám a to je všechno, co můžu udělat. Tak. Další věc, kterou mi tady píšete, a píše mi to víc lidí, snaží se nám rozbíjet vysílání. Teď jsem dostal dopis. Já ho přečtu. Pane Kapale, prosím vás, poslechněte si toto, odkaz, je to za poslední, jsou tam zřetelné a silné nějaké basové, dunivé zvuky. Už mi to píše ten posluchač Tomáš po několikáté. Vážení,
ty zdunivé zvuky dělal Milan Zadělák tím, že si tady, když mluvil, a dělá to hodně lidí, já je vždycky upozorňuji, takže klepe do stolu. A ty mikrofony to přenáší jako dunivé zvuky. To je jedna věc. Druhá věc. Někteří provideri, někteří provozovatelé internetu, kteří jsou sluníčkářsky zaměření a musí těm, aby měli peníze, tak ten internet nemůžou vypnout lidem, kteří ho platí. A zároveň nás nemusí naše svobodné rádio. Tak to můžou rušit. Třeba nějakými zvukovými efekty. To my neovlivníme. My tady máme program, vysílací program, který je to americký program, protože ten byl nejlepší. Není to nic laciného a musí se každý měsíc platit licence a ochrana, já nevím co ještě. Ale máme tady takové zařízení, že veškeré zvuky, které by tam neměly být, se nám ukazuje tady na tom monitoru. Takže od nás to jde čisté. Ale tohle to třeba, jestli jste to teď slyšeli, tak to je klepání do podstavce mikrofonu, když tady je nějaký host, když tady sedí. A když mám někoho na Skypeu a on si tam klepe takhle rukou do toho, jako zdůraznění toho, co říká, tak je to taky slyšet. S tím nic neuděláme. Takže neděláme to schválně, prosím vás, pro pana Tomáše a další. Je to ale buď tím, že to dělají ti naši hosté, když si klepou do toho stolu, a nebo to může být i tím providerem. Záměrně rušené. A s panem Zadělákem se mi stala nepříjemná věc. To dunění možná bylo to, že jsem tady zavadil, aniž bych to tušil, zavadil o jeden vypínač a i když to bylo stažené, tak se mi tam pustila muzika na chvíli a ona mohla interferovat, mohlo se to tam přenášet. Takže od nás, my tady neděláme ve studiu vůbec nic, co by dělalo žádné dunivé zvuky, ale může to být i tím přenosem, může to být i schválně rušené. Tak, máme tady ještě další věci, jinak tady znova. Tady mi napsal pan Bedřich, mi napsal velmi, velmi, řekl bych, takovou radu SPD, ale to jsou všechno rady, které jsou v podstatě nepoužitelné. To samé, jak nám volal včera do toho pořadu nějaký posluchač a říkal, jak ovlivnit těch milion hlasů, co propadlo, ty, kteří jsou bez příjmu. To je zásadní omyl, prosím vás. Ten milion, 170 tisíc hlasů, který spadl pod stůl, tak ten vůbec nepatřil lidem, kteří by měli sociální problémy, sociální starosti. Uvědomte si, že spousta lidí volilo tradiční strany. Komunisty, sociální demokracii. Teď se nedostali do parlamentu, ale měli, nebo šlachta. Tam to nejsou žádní chudáci u šlachty, protože šlachta to je člověk, který je tady měl úkol sebrat hlasy právě té skutečné opozici. Ta je jeho přísaha. A na tyto lidi nepomůže vůbec nic, ty jsou rozhodnutí. A ten měl 4,7% 7 desetin. Takže takovéto hlasy tam spadly. A pak tam byly samozřejmě ty hlasy těch, já nevím, kolika stran, které si říkají vlastenecké a sebrali tu 30 tisíc, tu 50 tisíc hlasů. Tyto hlasy mě mrzely. Hlasy, které spadly pod stůl a pomohly v podstatě pětikolce, ale i ano, s mandátama, protože se to přepočítá potom, nám přidávají se jí mandáty, tak ty hlasy by stejně SPD nezískalo. Komunistické, sociálně demokratické,
šlachta. A jsem proto velmi, byla i Trikolóra. Ta taky sebrala 2,5% hlasů, takže to byly taky hlasy, které byly vyhozeny. Tady to je správné. Tady ty hlasy těch malých vlasteneckých stran, ty by se měly spojit. Ale umíte si představit, že by se dokázali KSČM jako mimoparlamentní strana, že by se dokázala ponížit ve svých vlastních očích tak, že by nekandidovala sama, ale spojila by se s SPD tím, že by svým členům doporučila, aby volili SPD, sama by nešla do voleb a jejich představitelé by se spokojili s pár místy na kandidátce. Já si to představit nedovedu. Stejně tak sociální demokracie. I když jsem přesvědčen, abych se vám přiznal, tak jsem přesvědčen, že ani sociální demokracie, ani komunistická strana Čech a Moravy se do parlamentu už nedostanou. Zkrátka, obě ty strany své voliče, ale i ne členy, ale i voliče, zklamaly. Sociální demokracie i KSČM kolaborovali s vládnoucími stranami, tedy především ANO. A další věc. Je to velmi důležité. Máme tady, neustále to říkáme, ANO není opoziční strana. ANO hlasuje při velmi důležitých otázkách, které poškozují Českou republiku a lidi v ní žijící, vždycky hlasuje na stejné linii s pěti koalicí. Hovořil o tom tady Tomio Okamura několikrát, hovořil o tom a píše o tom Jirka Kobza. Hovoří o tom i další lidé. Je to tak, prosím vás. Já už jsem to říkal hned po volbách, že pokud by tato pětikolka, já jsem teda byl přesvědčený o tom hned po volbách, že tato pětikolka, co se ustavila, kvůli které Rychetský popřel sám sebe a řekl jako neústavní volební zákon, který sám připravil a sám vypracoval a sám prosadil spolu s profesorem Jičínským, to byla jejich práce, a on popřel sám sebe jenom proto, aby se k moci dostala tato koalice, která v součtu hlasů, všech odevzdaných hlasů, nezískala ani 50%. To se ještě nestalo tady u nás, v České republice. A přesto tam jsou. A byl jsem přesvědčený, že udělají 100% všechno proto, aby tady mohli 4 roky škodit a ničit. Podívejme se jenom na to, co se děje dneska na tom Středomoří. Hoří. Já jsem se dočet na slovenském mainstreamu, že slovenský premiér, který je v demisi, Heger, takže poslal pro lidi, turisty, kteří na Rodu uvízli a nemůžou se dostat, jsou tam 2 dny v letišti na zemi, tak tam poslal vládní speciál prý opakovaně, aby odvezl ty slovenské turisty. My tam nemáme co poslat, protože jsme půjčili a platíme vládní speciál panu prezidentu Ukrajiny Zelenskému. A je to jasně vidět, že ta, a ona to řekla Pekarová, tato vláda není pro lidi České republiky. Tato vláda je proti lidem České republiky, protože to má nařízený. Proto byla dosazená, aby tohle to dělala. A ta se udrží u moci až do konce. Ale pokud se jim podaří, a já jsem teď nejsem přesvědčen, jestli to je ústavní zákon nebo ne, ten volební zákon, tak jestli by to byl ústavní zákon, tak by to asi neprošlo, protože by to bylo i proti zájmům Andreje Babiše. Ale na ústavní zákon je potřeba 120 poslanců, a to zdaleka nemají, mají 108, aby změnili volební zákon a jak to prosazuje jejich prezident Petr Pavel, aby změnili volební zákon a připustili elektronické volby. Pokud budou elektronické volby, tak už nemá smysl chodit volit. Protože ty elektronické volby se v podstatě zmanipulují tak, aby to vyšlo, jak oni potřebují. Proto se musí dělat všechno proto,
aby ty elektronické volby nebyly uzákoněné. Petr Pavel je samozřejmě proto, co si budeme povídat. Tak, já jsem tady měl ještě něco, co jsem vám chtěl přečíst a teď to tady hledám. Jo, máme tady, posílá mi naše posluchačka Jitka a já jí za to děkuju, posílá svodky jedné paní, která překládá z ciziny. Tak, jsou to z oficiálních západních, prosím vás, oficiálních západních těch sdělovacích prostředků. Je to přeloženo. Nikdo nemůže říct, že to je dezinformace. Tak například plukovník Richard Black, byl to bývalý vojenský prokurátor, prohlásil v americkém tisku. Nevěřte o strašení o ruské a čínské agresi. Čína má jen 5 vojenských základen v zahraničí v porovnání se zhruba 900 základnami americkými a britskými. Takže tohle to řekl, prosím, bývalý vojenský prokurátor Spojených států, plukovník Richard Black. Tak. A dále. Tady jsou opravdu tady skvělé věci. Například předseda dozorčí Slovenského svazu ledního hokeje Jaromír Šmátrala vyzval Dominika Haška, aby věnoval všechny peníze, které vydělal v Rusku v KHL ukrajinským dětem. A paní, co to překládá, já ji nebudu jmenovat, tak dodala skvělý nápad, akorát, že Hašek je tak neschopný, že všechny peníze prodělal podnikáním. Umí jen kecat a bez hokejky je nemožný. Jo, takže je to úplně jasné. Tak a tady z parlamentních listů, zase to je z oficiálních otevřených zdrojů, jenom přečtu název. Obilí z Ukrajiny není pro lidskou spotřebu. Kontrolovat to má Evropská unie o obilí z Ukrajiny a je to oficiálně Evropské unie materiál, který je tam uvedený pod číslem 739029. No a jenom taková, viděl jsem video, když přijel tady Volodymyr Zelenský, ješel na ten hrad, takže tam jsem viděl to video, jak tam lidi volali hamba a pískali, takže byl prezident, oba dva prezidenti byli vypískáni. Ale on nebyl sám. Prezident Macron byl 14. července, to mají svátek, dobytí Bastily, je to státní svátek Francouzské republiky, tak prezident Macron byl na přehlídce vojenských jednotek na Champs-Élysées vypískán a vybučen. Ta Bastila, jenom pro vaši informaci, byla dobyta roku 1789 a začalo to, tím dobytím Bastily začalo francouzská revoluce a nakonec začala požírat své vlastní děti. Takže asi takhle. Tak, tady ještě další věc. Západ, a to je v rozhovoru pro kanál YouTube, že Západ a Ukrajina hledají viníky, aby vysvětlili, proč se protiofenziva ukrajinských ozbrojených sil zadrhla. Vladimír Zelenský se snaží vyklouznout, což vážně zkomplikuje jeho vztah s Joe Bidenem. Prezident Zelenský se dostal k moci zcela nepřipraven. Udělal řadu systémových chyb v mnoha oblastech. Zničil systém vládnutí, ekonomika a státní moc jsou v kritickém stavu. Tak to vysvětlil bývalý generální prokurátor a ukrajinský ministr vnitra Jurij Lučenko v rozhovoru pro kanál YouTube. Historický zlom začal toho 24. února. Takže a jsou tady další věci, které jsou na té svodce. Využívat to budeme na zprávy třeba. Tak, teď se podíváme na ještě jednu věc. Já tady mám tady, ale nepodívám se na to, už je hodně hodin, podívám se na to, co, jestli přišly nějaké informace tady, nebo SMSky. Přišly SMSky, takže se na ně podívám.
A telefonovat, prosím vás, budeme až po přestávce, jestli dovolíte, abych vzal tady ty SMSky, protože nikdy je jich tolik, že to většinou nestihnu probrat, takže snad mi to nebudete vyčítat, že telefony až po přestávce. Tak první SMSka. Dobrý večer. Fialový hnus i babišáci jsou loutky a zaprodanci Evropské unie. Jen ti druzí jsou méně asociální. Média též. Ta Hyťhová je holka, která se chce mít dobře a nic moc nedělat. Vedou-li stát a Evropskou unii takovýto cucáčci bez zkušeností, pak to takhle vypadá. Vy jste současná hrůzovláda. Pane Okamuro, spojte se s co nejvíce vlasteneckými stranami. Tohle zlo musí skončit. Děkuji a držím palce. Jo, a z IT jste téměř zmizel. YouTube jste téměř zmizel. Zdravím vás, vaše volička Blanka T. z Brna. Tak víte, já jsem se o tom také zmiňoval, soukromí nehovořili jsme o tom s Tomem Okamurou. Tereza Hyťhová na svém profilu na Facebooku napsala, ona byla za předsednictví Václava Klause mladšího, tak byla volebním lídrem v jednom kraji, myslím, že v Ústeckém kraji, Trikolory, po odchodu z SPD a napadání SPD nenechala na nich nic suchou a odešla s panem Václavem Klausem jenom proto, že jako poslankyně SPD byla nominovaná tímto hnutím do školského výboru sněmovny, kterému předsedal Václav Klaus mladší, a tam se s ním velice, ale velice svilížila, takže on opustil tehdejší současnou milenku právě pro paní Hyťhovou. A můžu to říct, protože to máme tady doložitelné, prosím, fotkama. A teď najednou by ráda byla na společné kandidátce SPD a Trikolory. Taky jsem se tam dočetl, že jí podporuje paní Zuzana Majerová. Já tomu nevěřím, právě proto, že tam byla ta ženská rivalita. Já si to nemyslím. Já myslím, že to bude jenom taktické. Ale můžu říct další fakt. Bude to, přesně jak říkal Tomio Okamura, bude to záležet na členské schůzi, jak Trikolory, tak i potom SPD a společné schůzi před volbami, kdy se bude společně sestavovat kandidátka. A já osobně se domnívám, že Tereza Hyťhová na té kandidátce nebude. Je to můj soukromý osobní názor, nebudu říkat důvody, protože to bych zabrušoval do soukromé sféry, ale já se osobně domnívám, že tam Tereza Hyťhová nebude. Samozřejmě, že by tam ráda byla. To víte, že jo, kdo by tam nechtěl být. Takže paní Blanko, a to, co jste říkala ještě, tak o tom, že nás vedou neumětelové, jak v Evropské unii, to je přece zámysl. To je přece schválně. Oni tam nemohou dát inteligentní lidi, kteří by používali vlastní mozek, protože by nemohli dělat tu sebevraženou genocídu Evropské unie, evropských států, jaká se v podstatě koná. Protože oni to dělají. Vemte si jenom, já jsem to viděl někde na YouTube, nebo jestli to bylo na Google někde, zkrátka na internetu jsem viděl pro názornost takovou mapu světa, kde bylo označeno jenom, kde se nebudou smět vyrábět spalovací motory. Byli jsme takovej vocinteček malinký, modrej, ostatní bylo bílý, jenom tady v té Evropě takovej vocintek malinký, nezajímavý. Celý svět jinak ty spalovací motory bude dělat. To je jediný důvod tohohle toho všeho Green Dealu a všeho toho, co se tady děje, tak jediný důvod je zničit ekonomicky, lidsky evropský kontinent, evropskou národu, Evropu zkrátka. Nic jiného to není, paní Blanko, je to tak. A co se týče toho spojování, tak
tady to nebylo řečeno včera, ale já vím o tom, že už před těma posledními volbami se snažili SPD spojit se s tím hnutím Chcípl pes, s těma dalšími se jednalo taky a většinou to ztroskotalo na tom, že ti jejich předsedové těch malinkých straniček by nedělali volební lídry, protože tam zákonitě by byli členové SPD. Na tom to všechno zkrachovalo, takže ten, kdo říká, že se spojuje, že SPD se nechce spojovat, není to pravda. Já řeknu dva příklady. Karel Janko je předseda České strany národně socialistické a teď se rozhodla tato strana, to je jejich předsednictvo, že nemá smysl chodit samostatně do parlamentních voleb, protože stejně neuspějou, akorát seberou hlasy skutečné opozici, která má šanci se do parlamentu dostat, to je SPD. A zároveň všem svým členům, a je to historická strana, byla to československá, teď je to česká strana, národně socialistická, tak doporučili všem členům, aby volili SPD. Byla tady taky taková malá strana, jmenovala se to Národní prosperita. Předsedou tam je skvělý člověk, Zbyněk, no, teď mi to vypadlo, a Štěpán, Zbyněk Štěpán, a ty udělali totéž. Předtím se zúčastňovali voleb, nikdy neuspěli, nedostali ani 1,5%, nejvíc dostali snad 0,98, takže nešli do 21. roce do voleb a doporučili svým členům, aby volili SPD. A já jsem se s některými členy dalších malých stran setkal v loni v Příčovech, kde mě říkali, že to udělali ty menší strany taky, já už si nepamatuju, jak se nazývali. Toto, prosím, toto je vlastenectví. Ale není vlastenectví, ano, já se s tebou spojím, ale budu muset být já volebním lídrem tadyhle, já nevím, v Praze. Nebo ve Středočeském kraji. Takhle se nemůže postupovat z pozice stran, který získávají 0,0%. Ale tak to právě chodilo v tom roce 2021. A teďka, proč se spojila to? To se mi taky často ptáte. Jak to, že se spojila ta pětikoalice? Uvědomte si jednu věc. Oni moc dobře věděli a praxe to ukázala, že když se spojí, nejdřív tam byla koalice, trojkoalice, ODS, TOP 09 a KDU ČSL a potom tam byla Piráti a STAN. A oni moc dobře věděli, že ti, kteří by se nedostali do těch placených funkcí, zkrátka nepřijdou. STAN udělal, jak je u nich zvykem všeobecně známý, to je svinstvo, protože oni měli dohodu, že nebudou kroužkovat, že teda nechají ty kandidátky tak, jak jsou sestavené, jenomže Piráti před těmi volbami už si mysleli, že pan Bartoš si myslel, že už je premiér, dokonce už před volbami cestoval do Bruselu, kde se představoval jako budoucí premiér. A to je taky doložitelné. A lidi dostali strach, protože oni jim uteklo, jak chtěli v podstatě šíleným způsobem skokově připravit lidi o ty nemovitosti, no tak radši kroužkovali stanaře. A neuvědomovali si, že to je totéž. To je totéž. A jak to dopadlo? Proč by ty Piráti se s tím stanem nespojili? Když si vytvořili dvě nový ministerstva a všichni ti bývalí poslanci, a bylo jich 22, Pirátů, tak všichni ti její bývalí poslanci jsou dneska nalezli jako političtí náměstci, třeba 4 političtí náměstci na nějakém ministerstvu, berou slušné statisícové platy a nedělají nic, aby byl slušný. Takže proto se klidně spojili. A ta druhá opozice, proč se nemůže spojit? No protože nejsou u lizu. Tyhle tu možnosti nemají. A hlavní takový tahák je 1,5, získat 1,5% a tím pádem příspěvek na činnost té strany ze státu. Tak zní zákon. Proto se ta opozice nedokázala spojit.
A znova říkám, všichni lidé, kteří nesouhlasí s touhletou vládou, by neměli volit malé strany, protože jenom svůj hlas vyhodí. Potom se sice někteří prsí, já jsem čistý svědomí, já jsem volil srdcem, já jsem volil dobře, bohužel se tam nedostala ta moje strana, anebo to byly podvody. Nesmysl. Bylo to dopředu jasné, že se tam ty straničky nedostanou. Tak, mám ještě chvíli času, vemu ještě jeden. Dobrý večer, co jste si udělali s panem Kolerem, že na vás pořád zvrací? Teď u Petra Boce říká, že jste placeni globálními lichváři a o vás, a Tomiovi říká, že jste Tomio říká, že jste Korejec, proč si to necháváte líbit? Píše paní Zapletalová. Já už jsem to tady vysvětloval několikrát, prosím vás. On taky o nás říká, o Tomiovi a o mě, že jsme NATO, příznivci NATO. A je to tak směšné, když si uvědomíte, že pan Koller byl na dvou misích NATO a byl velmi slušně placen právě NATO, protože NATO je nesklonné. Jo, takže on, který si vydělával na dvou misích šíleně veliké peníze, já mu to nezávidím, tak o nás bude říkat, že jsme příznivci NATO. Já, který jsem byl zásadně proti tomu. Paní Zapletalová, hlupák zůstane hlupákem, i kdyby měl 10 titulů. Co jsme si udělali? Nic jsme si neudělali. Pan Koller musel otočit, protože mu to někdo nařídil. Po těch vysíláních u mě, kde hovořil o těch biologických laboratořích a o tom pravdu hovořil, o té Ukrajině ze začátku, tak byl na výslechu a od té doby, co byl na výslechu, otočil o 180 stupňů. Přestal úplně hovořit o vojenství, o Ukrajině v těch mých pořadech. Já jsem dokonce zvažoval, že už ho nebudu zvát, protože už to bylo jenom nadávání na všechny a na všechno. Už tam nebyla žádná odbornost. A nakonec, když tady říkal naprostý nesmysl, každý, kdo byl někdy v zastupitelstvu i v malinké obci, tak ví, jak to chodí v hlasování, jak to je s hlasováním. Protože ten zákon o hlasování je stejný ve sněmovně, v senátu i na nejmenší obci. Ten je stejný. Až tvrdit o SPD, že když se zdržela hlasování, to bylo o tom NATO, o tom Švédsku a tom Finsku, když se zdržela většinově hlasování, že ho de facto podporovala. Vždyť je to takovej nesmysl. A to může říct jenom člověk, který nikdy neprošel volbami. A nikdy nebyl v žádné volené funkci. Paní Zapletalová, já se s ním nebudu hádat. Ať si říká, co si říká. Lidi, kteří nás poslouchají pomalu 10 let, tak vědí, že jsme já osobně jsem neunul vůbec nic. A ještě jednu věc řeknu. Kdybychom byli placeni globálními mocnostmi, myslíte si, že bych byl odsouzen? Tak si to vemte. A že bych musel platit pokutu? Až poměrně drahé právníky? A budeme platit ještě víc, protože se budeme dovolávat? Kdybychom byli placeni těmito globalisty, myslíte, že by mě směli odsoudit? Tohle to si vždycky řekněte. A budete vidět, že to, co říká, takže jsou opravdu jenom nařízené věci. On to má nařízené. Tak vážení, a ještě, jsem už o tom taky hovořil, že nenávidí lidi, kteří ho vyhodili z ministerstva bývalého ministra obrany Picka. Já jsem s ním, panem Pickem, hovořil, já se s ním znám velmi dobře, s bývalým ministrem obrany, tak jsme se o tom bavili. A vím, proč byl vyhozen a dělal přesně to, co udělal tady. Přesně to, rozhádal všechno. Takže paní Zapletalová, ať si říká, co chce, já už se o něm nechci bavit. Tak teď si dáme přestávku a po přestávce budeme pokračovat. Máme po přestávce a já jsem tady pro vás a s vámi. Tak ještě jednou vám přeji všem dobrý večer. A hned tu na další SMSku. Ospravedlňujem sa, ešte malý dovietok k tej okupačnej smluve.
Světelko nádeje pre Slovensko je, že případným prijatím príslušného ústavného zákona je podle všetkého táto zmluva vypověditelná okamžitě. Tak pevně verím, že tomu bude podobně aj v Čechách. Děka vám, páni obom, za skvělou prácu a správním všetkého dobrého, Slávo Kiš. To je SMS-ka se včerejška ještě, protože jsme to nestihli všechno, nebo přišla pozdě. Tak pokud já jsem dočetl se o té americko-české smlouvě, tak ta je sepsaná na 10 let a je prý nevypověditelná. Ale jak jsem se bavil už kvůli jiném případu s právníky, tak ty mi tvrdí, že neexistuje smlouva, která by nebyla vypověditelná, kdyby byla v podstatě vůle. Takže jsem přesvědčen o tom, že kdyby se tady změnily poměry a tato smlouva by nám nedělala dobře, tak by se dala vypovědět. Já jsem o tom přesvědčen. Jinak my si neumíme představit, co to všechno bude znamenat, protože oni opravdu jsou ti Američané, ty vojáci, co tady budou, tak jsou beztrestní. Oni si sem můžou cokoliv přivést, včetně drog, včetně všeho. Můžou si sem vzít, kdyby sem přijel americký voják a měl 30členou rodinu, tak si sem klidně může přivést. Nemáme právo jim to zakázat. Musíme se o ně postarat. To znamená, oni tady mohou podnikat, oni si tady můžou udělat obchody, udělat si tady firmy, nebudou tady platit daně. Zkrátka je to okupační smlouva. Je to, nic jiného to není, okupační smlouva. A je to vlastizrada, tento podpis. Já si nemůžu pomoct. Takže ještě ta další tady SMS-ka taky přišla včera, ale už pozdě, takže už se na ně nedostalo. Takže dobrý den, oba vás zdravím. Chtěl bych se zeptat, jak to dopadlo s valorizací církevních restitucí podle inflace. To slepenci nevadí, pro důchodce to nejde. Pepa z Ostravy. Pepo, já se k vám vrátím k té otázce a teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Leoš Jára z Berouna po dlouhý době. Zdravím vás. No, dlouho jste nevolal, ano. No, mám takový špatný režim, tak vás většinou poslouchám ze záznamu, ale stále. Jo, děkuji. Já bych chtěl k tomu, jak jsme se tady bavili o tom potenciálu toho SPD, že prostě některý lidi to volit nechtějí. No, ono je to těžké, já jsem si tady udělal takový body. A tady já si myslím, že ty lidi, kteří jsou navázaní přímo na Evropskou unii, to znamená neziskové organizace, různý úřady, no tak ty samozřejmě v té práci chtějí pokračovat, že většinou je to dobře placený. Ano, ano. Pak je další skupina, to jsou lidé, kteří jsou navázaní na biznis ze západu, to znamená, že v podstatě to má souvislost s tou Evropskou unii, tam jde o obrovský peníze, takže tyhle ty lidi taky určitě ne. Pak je skupina další lidí a to jsou zase, ty jsou přesvědčený jenom o té správnosti, se třeba nevědí proč, ale všichni to říkají, že to správný, tak prostě si to teda myslí, že to tak je. No a tam právě je to riziko, ten strach z toho přežití, že by prostě jako třeba neobstál s jiným jakoby v tom jako režimu. Nevědět, ano, ano, jako ano, ano. Kdyby se změnila vláda, ve které by bylo SPD, tak ano, mám, ano. Tak, potom pak by mohlo prostě, no a takový ty lidi, kteří prostě fandějí té Evropské unie, prostě no tak víte, co je zajímavý, že my jsme ve sdružení, kterého se vlastně bojíme všichni. Hmm, a bojí se ho i ti, kteří vlastně pro něj jsou, protože oni se bojí toho, že pokud by jsme tu unii opustili, že by to bylo s náma strašně špatný prostě, že by jsme umřeli hlady tady. Není to pravda, no. Já si myslím teda, jestliže jsme v nějakým sdružení takovýmhle, který prostě má takovýhle ambice, no tak mi přijde takový docela nelogický s nima v nějaký partě být. Já bych nechtěl být takový ze žádný partě, kde mi někdo bude vydírat, kde mi někdo bude hrozit pokutama, já nevím, čím. Já jsem to věděl už před tím vstupem, proto já jsem
už před tím referendem apeloval, aby si to lidi rozmysleli, že z jednoho chomoutu, že vylezeme a vlezeme do druhého, mnohdy možná ještě horšího, a měl jsem pravdu, a to jsem zdaleka netušil, ale máte pravdu, já mám známé, které mají firmu a vyrábějí pro NATO. A tito lidé a jejich zaměstnanci, ti nebudou nikdy volit SPD, ty vždycky budou volit tu prounijní strany a volej ODS. Za prvé, lepší lidi volí ODS, anebo TOP 09, ale ODS víc. A za druhé, přesně oni mají strach z toho, že pokud by se tady do vlády dostala partaj, která chce vystoupit z Evropské unie a z NATO, že by přišli o kšefty, že by přišli o živobytí. No ano, je to tak. Ano. A to je ten důvod, proč vlastně, a čím víc ta naše země bude navázaná do té Evropské unie, tím víc do toho bude zapojených těch lidí a tím větší prostě bude strach. Na tom je to vybudované. A v závěru nám ty naši přátelé zlomí vás. Tak. Oni to nejsou, jsou to, je to pár lidí nějakých mocných, kteří tahají za nitky té Evropské unie zvenku někde. Ne, ano, přesně tak. No ze zámoří, protože Evropská unie vznikla pouze z dobrozdání Spojených států a toho Deep Stateu. Tak, přesně tak. No. Jinak, co se týče toho, já dovolíte, co se týče, jak jste tady řekl jednu věc správnou, strach. Já mám příští týden, pořád jsem se domluvil se Soňou Pekovou a budeme hovořit právě, ten pořad má název Strach. No, to je příznačný, to je příznačný. Ano. No. A já jsem chtěl ještě říct jednu věc, já už za chvíličku teda skončím. Jak vám volají, to bych chtěl vyčinit některým posluchačům, jo. Takový, jak tam pořád někdo ptal, že ťukáte a teď tady zase bacujete do toho, jo. Tak já bych chtěl jenom poprosit. Já myslím, že důležité je obsah toho vysílání. Já myslím, že ten obsah je docela dobrý. Já teda o žádným jiným takovýmhle podobným médiu nevím. Určitě bych ho taky poslouchal k tomu. A já si myslím, že by bylo nejlepší, kdyby ti posluchači, kteří teda mají nějaký problémy s tím zvukem, aby třeba teda přispěli Svobodnému rádiu nějakou částku na naší aparaturu, třeba ještě na špičkovější zařízení. No a pak, aby si třeba taky zkusili připravit každý týden dvouhodinový pořád, jo, a vyzkoušeli si to sami prakticky. Každý den? Ne každý týden. Každý den. No, já to jako myslel aspoň po týden. Jo, takhle, ano. Jo, a vy už to sáhnete pár let. Mm-hmm. Já si to neumím představit. Nejde to, je to jako, když má člověk doma zvířata nebo děti, tak prostě není možný si říct a dneska ne. Je to desátý tak, rok už. No, takže je to veliký břímě a no a já myslím všechno. Jo, ještě bych teda, jestli můžu kratnout se. Já ano, bych ano. Prosil pana Dukáta. Já mu hrozně děkuju za jeho práci a celému týmu Kanty rádia, celému týmu Svobodného rádia. A já bych chtěl poprosit Martina Dukáta. On když to dává na to YouTube, ty pořady, já nevím, jestli to je jako nějakým nastavením počítače. Já tam mám třeba, já nevím, 3 minuty hovoru a 2 minuty reklam. A takhle to jede třeba 2 hodiny. To se nedá. Já jako rád jako podporu Svobodný rádio, ale to se fakt jako nedá, jo. Tak jestli by to... Já nevím, jak to tam funguje. Tohle to správný dotaz na Martina Dukáta, já to nevím, no. Ať se na to mrkne, možná, že někdy něco zaklikne blbě jenom. Věřím, že to nemůže být úmysl, jo, protože to fakt nejde, to poslouchat. Jo. To z dvouhodinového pořadu je 4hodinový. Takže děkuju, přeju hezký večer a díky moc. Díky, mějte se hezky, naschle. Taky, naschledanou. Tak, já teď se vrátím
K tomu dotazu. Dobrý den, oba dva vás zdravím. Chtěl bych se zeptat, jak to dopadlo s valorizací církevních restitucí podle inflace. To slepenci nevadí, pro důchodce to nejde. Pepa z Ostravy. Ano, pane Pepo z Ostravy, valorizace kvůli inflaci pro církev platí. Tam byla valorizována podle inflace. Já jsem zrovna tehdy, když se uzákonilo, že se jim dají ty šílené peníze, tak se tehdy psalo o tom, že nás to bude stát po dlouhou dobu celkem, je to rozdělené na nějakých 10-15 let, já si to přesně už nepamatuju, tak to bylo ještě odsouhlasené v době, kdy byly věci veřejné v tom, v parlamentu, tak tam se tehdy hovořilo o tom, že my zaplatíme 75 miliard církví, v církvím. A nějakou část se jim dala hned, majetky se jim vydávaly a ty peníze, že se jim budou dávat postupně právě, já nevím, asi 30 let a potom už bude oddělený od státního rozpočtu. A teď jsem se dozvěděl, dneska jsem se zrovna dočetl, že letos se to navýšilo o 7,5 milionu korun, myslím, v té inflaci. Takže samozřejmě oni tam tehdy spočítali 75 miliard, ale právě díky těm valorizacím to vyleze mnohem a mnohem víc. Takže těm církevním restituentům se ta inflace zaplatila zvýšeným odvodem. Na rozdíl od důchodců. Na rozdíl od důchodců, kterým se změnil zákon. A paradoxem je, že tehdy, když si předtím ještě, než udělali tu novelu s těmi důchodci, tak si tato pětikolka odsouhlasila navýšení mest. Tehdy interpelovali SPD, konkrétně Tomio Okamura, s tím, proč v době, kdy bylo po covidu šíleně zadlužený Česká republika, česká ekonomika, rozpočet byl šílený v šíleným schodku, proč si vláda a vládní koalice 108 přidává peníze. Tehdy mu odpověděla paní Pekarová tím, tohle to je podle zákona, my přece musíme dodržovat zákon. Ale podle téhož zákona byla valorizace důchodů a oni si tou svojí 108, protože to nebyl ústavní zákon, tak si tou 108 prohlasovali, že se ten valorizační zákon na důchodce snížil na polovinu. Takže každému důchodci v republice v průměru ukradli 1000 korun měsíčně, to znamená 12 000 za rok. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer. Václav z Plzně. Víte, mně se hrozně líbí to dnešní, jak je to hlasování internetový. Jo? To je fantastický. To je zlepšený, řekni bábě. Protože většina důchodců z těch starších prostě by to musela předat to. A bylo by to vlastně volby v zastoupení. Rozumíte, ne? Ano, ano, rozumím. No, to je jedna věc. To jako ponecháme teďka stranou a ještě mám jednu. Toho pána, jak vám volal předtím, tak samozřejmě, když je to na YouTube, tak tam prostě si ten pán může akorát vypnout reklamy. Nic jiného mu nezbývá. To nemůže ovlivnit svobodné rádio a nikdo z nás. Mm. Tam je, zaplaťte a my vám tam nebudeme dávat reklamy. Díky, hezký večer. Jo, díky, děkuji za vysvětlení, děkuji, nashledanou. Václav, to Plzně, já jsem nepřeslech, pane Václave, já jsem nepřeslech. Dobrý, hezký večer. Nashledanou. No, to já říkám, já tohle to nedělám, tam neznám to vůbec. A jdu na další SMS-ku. Zdravím, nezlobte se na mne, ale pan Bašta měl plnit program SPD ohledně volby Finska a Švédska do NATO. To podle mého
názor vůbec neudělal. Pan Bašta preferoval svoje přesvědčení nad program SPD. Děkuji, Petr z Norska. Pane Petře, já jsem se o tom bavil s Tomiem Okamurou, bavil jsem se o tom s dalšími poslanci, bavil jsem se o tom i s Jardou Baštou a opravdu rozdíl mezi hnutím SPD a politickou stranou s tuhou disciplínou je v tom, že poslanci nejsou nuceni hlasovat proti svému přesvědčení. A protože Jarda Bašta hlasoval pro NATO jako ministr, tak nechtěl teď hlasovat u jiného státu proti, už jsem tady vysvětloval. Takže ano, já jsem to taky Jardovi vyčítal. Potom, když jsme se spolu bavili soukromě, jsem mu říkal, hele, jenomže on je člověk, Jaroslav Bašta je člověk, který si za svým stojí, i kdyby měli do vězení. Proto byl 2,5 ve vězení, 2,5 roku ve vězení, protože stál si za svým názorem a za svým přesvědčením. No a on si zatím stál, tak si hlasoval, protože tam se nenařizuje, že nesmí. Takže, ale máte, mně se to taky nelíbilo, samozřejmě, protože já jsem proti NATO. Tak vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Milena z Německa. Já to poznám. Já vám chci jenom říct, že to chrochtání a to klapání se do Německa nedojde, protože ani nic neslyším, já vás poslouchám přes telefon. A žádné rušení tam není, tak nevím, to je první. Pak vás chci informovat, že 12. září, já jsem se to dozvěděla přes Svobodný vysílač, že má být stávka, organizuje se stávka, já nevím, jestli to víte, jestli nás Pepa poslouchá, to zjistí a organizujte se, to je další věc. 12. září to má být. A co to má, co to, nevím to, o tom, co to má být za stávku. Stávka nebo demonstrace? Ale ne z odboru, ale nějaký stávkový výbor to organizuje. Nevím o tom. 12. září, informujte se, bylo by škoda, kdyby to nějak nevyšlo. Další věc, tak a teď jsem to spolkla. Tak jo, toho pána, co volal před tím pánem, co volal, takže ten první pán, myslím, že to byl, nevím, jak se jmenoval, s tím souhlasím, teda stopro, jak mluvil o SPD a tak dále, že lidi mají strach vystoupit z Evropské unie a tak dále. Vlastně mi vzal téma, ale chtěla bych vám říct, co se tady týče AFD, tak tady taky kopou do AFD, teď dokonce vytahli na paní Weidl, se jmenuje, že je lesba, nevím, jestli to víte, no a že žije s nějakou paní ve Švýcarsku a tak dále a tak dále. Ale zajímavé je, že AFD nevolí ty malí lidi, ale volí i ty firmy. Protože mám zákazníka, který má docela velkou firmu a tajně mi teda řekl, tajně, to je taky zajímavé, že bude volit AFD. No protože takže oni se starají o to, aby ty firmy mohly existovat. Ten Green Deal by je zlikvidoval. Jo? No tak nechápu, proč má být u vás SPD jako jenom pro nižší třídu. No protože to takhle říkají. Tohle to oni tvrdějí těm lidem strašně dlouho. A když se něco tvrdí pořád a pořád dokola v tom mainstreamu, tak ti lidé, kteří jsou malověrní, tomu uvěřejí. Ale teď tady to taky furt melou dokola. Furt na ně něco hledá a já nevím co a ty lidi přesto. Ano. Prostě já si myslím, že 25% nedostanou. Já jsem taky volička toho, protože já tady jsme volit. Takže já to říkám veřejně a já budu volit taky. A já to prostě nechápu, že u vás to nefunguje. Možná, je trochu problém, že SPD, to je jenom můj názor, já nevím, jestli to tak je, protože tam nežiju, ale SPD je moc spojované s panem Okamurou a ne SPD jako takové, jestli mi rozumíte.
Tak on, ho, on ho vytvořil, on ho udělal, to SPD. No, no to i neví, já nevím, jestli mi rozumíte, ale že by měli taky dopředu ty jiní, kteří tam jsou, třeba pan Fiala, ty ostatní, kteří jsou odborníci, aby oni, ty lidé je víc poznali. Oni chodí. Oni chodí, kdo je pozve, tak tam jdou. Mají tam celou řadu skvělých lidí. A někteří z nich vystupují i u mě, takže je to, oni jsou slyšet, no, ale oni je nezvou. Třeba Česká televize je vůbec nezve, žádnýho z SPD nezve. No to je ten problém, protože tady AFT zvou. No, tady ne, pořadu. Tady ne. To je asi ten problém. No a hlavně já to vidím i na mojí, na mý rodině, která je ještě v Čechách. Takže říkají, no jo, SPD nebudu volit, protože ty stejně nemají šanci. No, takže lidi, prosím vás, volte to, co si myslíte a nevolte strategicky, volte to, co si myslíte a jestli budou mít šanci a nebo nebudou šanci, se dovíte po volbách. To je ale to, vždycky se tam dostali a vždycky se tam dostanou. Protože to jádro těch 12% mají. Takže ti lidé, kteří tvrdí, že nebudou volit SPD, že se tam nedostanou, tak jsou hlupáci. Ale to oni myslí jako do vlády. Jo, do vlády záleží na tom, jako kolik budou mít právě mandátů. Přesně o tom včera mluvil Tomio. No, ale když ty lidi řeknou, já je nebudu volit, protože stejně nemají šanci, to znamená dostat se do vlády, tak je to problém. No, je to problém, ale pak ať se ty lidi nedivějí. A já bych chtěla ještě vědět, mě by zajímalo, kdyby, já to asi nejde, abyste pozval někoho z ANO, ale mě by zajímalo, když teda ANO dostane 35%, s kým budou pak do koalice, to by mě teda moc zajímalo. No tak to je známý, už se domlouvají tajně, co ODS. No to já vím, ale já bych to od nich chtěla slyšet nahlas. To vám nikdo neřekne, to vám nikdo z té partie neřekne takhle úplně na rovinu teď. Neřekne, no, ale tvrdikaj si o tom Brabci ve sněmovně, už tam mají jednání, no. Protože některým členům ODS se nelíbí způsob chování Pekarové a nelíbí se jim způsob chování Pirátů, takže s nimi jakoby nepočítají a teďka tam jsou velké počty a předpoklady, zdali by ANO a ODS dalo dohromady většinu, ale říkám, to se dovíme až po volbách. No, já teda všude volám a křičím, jestli budete volit Babiše, tak bude z ODS do koalice. Ano, tak přesně tak. To se snažím dělat a vy byste si to třeba taky měli dát téma. Budou z ODS a to pak se všichni zaleknou, řeknou, to bude ještě větší katastrofa. Paní Věro, my to tady říkáme velmi často. No já vím, teď já vás poslouchám každý den, já vás nikdy nepropásnu, jestli je to v autě, nebo jestli já vás mám pořád na telefonu a na sluchátkách. Mm-hmm. Tak jo. Takže jo, mějte se. Zdravím a nezapomeňte na tu demonstraci 12. října. Ježíš, ještě jedno jsem zapomněla, prý je soud 3. srpna, no. Ježi, a teď jsem zapomněla to jméno, ten s těma stíhačkama. Vrábelem. Řekl, jo, Vrábel, že prý má mi 3. soud, slyšel jste něco? Nevím, ale já jsem s ním dneska komunikoval, tak doufám, že mi napíše maila, ale dneska byl soud s tím Tušlem a s tím, takže samozřejmě to byly odvolací soudy. A Vrábel se odvolal. Já to vím od jednoho pána, který tam chce jít, takže 3. srpna, tak aby to lidi věděli. Dobře. Takže jo, teď se loučím, mějte se moc hezky, děkuju za pořad, naschledanou. Tak a já jdu zpátky na SMSky. Dobrý den, jedná se o Švédsko a Finsko, ne Norsko samozřejmě, Švédsko a Finsko se jedná, máte pravdu, ano. To oslup na to Švédsko, ano, máte pravdu, Švédsko a Finsko. Mně se ty severské státy pletou. Norsko není ani v Evropské unii, ani v NATO, ale zase
když bylo to velké cvičení námořní na tom Baltickém moři, tak se tam zúčastňovali jak norské, tak finské i tak švédské válečné lodi, protože jsou takzvané spolupracující státy. A ku podivu spolupracujícím státem je i Švýcarsko. Tak jdeme ještě dál, abych doplnil pana Bašta. Pan Bašta dělal napínače lan u předpojatého betonu mostu u stavby silnic železnic samostrojově a byl šikovný, takže z něho udělali parťáka a stavěl dálniční most přes Beroun. Ten měl dělat minimálně stavitele. Takže tady píše posluchač, dobře, já jsem se o to tak detailně nezajímal. Děkuju. Další, jo, to, že dělal parťáka, to vím. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan Teselska, zdravím. Zdravím, Bohdane. Zdravím. Já jsem chtěl jenom trošku se vyjádřit k tému, z té straně pomocných dělníků, protože SPD má nejvíc, teďka Jaroslav Bašta je teďka vážně nemocný, ale David, Kobza, doktor Síla, doktor Zlínský mají nejvíc lékařů mezi poslanci suverénně, jako na počet, a vysokoškolských ty, jako, ale jako, že vzdělny ne jako nějaké ty pavědy, ale skutečně jako vědců a jako lékařů a těch. To je bezkonkurenčně, tam ať mi ukáže někdo, kdo má víc. Jo? A lepší být pomocný dělník, než hlupák, jako třeba Piráti, ODS a Vyžírky. A já mám, že něco vytvářejí. Aspoň ti pomocníci, když to dělají na samé blbosti a podvraťárny. To jsem chtěl jako říct, jako, že jako, to je stupidní jako ten argument strana pomocných dělníků. Takže no, oni jako to říkají, pane Bohdane, jenom proto, ano, aby si mohli plivnout na SPD. Ano, jo, já jo, jsem volič SPD a chodil jsem do školy, si představte, 17 let. Vidíte. A pomocného dělníka jsem nedělal, teda, ale dělal jsem řidiče a jsem hrdý na to, že jsem to dělal, že jsem se uživil rukama, užil jsem se dobře a vážím si všech lidí, kteří vyrábějí hodnoty rukama. Přesně. Protože ti akademici nevytváří hodnoty. Ty hodnoty někdo musí udělat. Já bych chtěl vidět největšího, takhle jsou vědci, kteří ty vedle. Ano, to jsou samozřejmě skutečně věci, ale to těch je pár procent, ale jak jste říkal o těch pirátech, tak mi říkal Tomio včera, že to nejsou ani ajťáci, že to ani neumějí, že to jsou lidi, kteří neumějí se uživit nějak jinak. A já bych chtěl vidět, jak by si třeba oni vyrobili stůl, a který by sloužil za důlet, jako to dělají truhláři a řemeslníci, nebo postavili dům. Já myslím, že by nevyřezali ani obyčejný prak, takže... Jo, asi ne. To si myslím já, no. Takže já jsem tě tak jenom k tomu, jako, že... Ano, jako, ano. To jsou jako... Že, tak by takový, to vždycky to tak troška nasede, jak to, jako, jak se říká, že... Dehonestují od těch lidí, jako, a přitom to není pravda. A přitom jsou to mnohdy lidi, kteří jsou, se označují za vlastence, jo, ale jsou zmanipulováni tím mainstreamem. Ano, to mám i v rodině, takže to je blízké jako okolí, tak to je tak jako nejvyšším, protože nevím, ale... Já si neskutečně vážím všech lidí, kteří pracují rukama. Ano, děkuji. Protože tito lidé vytvářejí ty skutečné hodnoty. Ano, na to si jde šáhnout, ano. Ano, na to zase si šáhnout, přesně tak. Takže díky za pořád a zdravím všechny posluchače a držme se a SPD, no. Jasně. Tak mějte se, mějte se dobrou. Hezky, dobrou, naschle. Tak jdeme dál na SMSky, jen co se mi to tady otevře, teď se mi to vyplo. Tak tady je, ještě tady jsou nějaké. Dobrý večer, pane Kapale, rád bych reagoval na to hodnocení SPD, jak to vnímám já. Srovnejte například vyjadřování pana Davida Kobzy a dalších. Tomio Okamura mluví, jak mu zobák narost, jak se říká. To je jeho způsob vyjadřování a každý, kdo ho zná, mu rozumí, což je v pořádku. Nemám nic proti panu Okamurovi jako člověku. Chtěl jsem jen srovnat projev politiku s AFD, kteří dokázali získat na svou stranu řadu voličů i těch, kteří je dřív nevolili.
Myslíte, že je to pouze o lidech, voličích? Co se týče té strany pomocných dělníků, to je snaha zdiskreditovat, zesměšnit a onálepkovat SPD. Jsem moc zvědav, jak se zachová ten milion nevoličů, jejichž hlasy nahráli pětikolce. Pane Kapale, buďte nad věci a nereagujte na ty připomínky stran pana Kollera. Je to ztráta času. Zdraví, Jiří Langmajer. Takže díky, pane Langmajere. Takže tomu, co jste napsal, ono to není jenom o tom, jak hovoří politici z AFD. Ono to není o té rétorice. Ono to je podle toho, jak se chovají, jak hlasují, podle činnosti. Protože můžete mít politika, který bude hlasovat proti vlastním lidem, proti vlastnímu národu a bude krásně mluvit a myslíte si, že tím krasořečněním ovlivní ti lidi? Ovlivní hlupáky, který se tím nechají oblbnout. Ale já jsem agnostik, jak říkám, ale v Biblii, jsem si přečetl Bibli, a je tam hrozně a hrozně moc lidské moudrosti. A tam se také mimo jiné praví, podle činů poznáte je, nikoliv podle slov. Ovoce poznáš podle, teda strom poznáš podle ovoce. A to ovoce, které tady vytváří AFD a SPD, tak je zdravé ovoce a má těm lidem sloužit a má je ochraňovat. Takže Tomio Okamura o sobě říká, že není žádný intelektuál, mluví tak, jak mu zobák narost, rozumějí mu všichni lidi a je to dobře. Jakmile by zasáhl ze sebe dělat něco líp, než, víc než je, tak by to nepůsobilo dobře. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z telefonu. Pane Kapale, nezlobte se, já bych se rád vrátil ke včerejšku s tím rozhovorem s panem Okamurou. Padlo tam slovo našeho rádoby prezidenta. Já když slyším jeho jméno, je mi z toho zle. A nechápu naše český voliče v tom, že dávno předtím, než vstoupil na půdu vlastně těch voleb jako prezident, jako kandidát, tak dávno předtím už se vědělo, že složil tři přísahy. Ten člověk přísahá, jak mu huba roste, tak on přísahá. Přísahal věrnost moskevské komunistické straně před 89. rokem, přísahal věrnost NATO, přísahal věrnost Československé republice, přísahal věrnost České republice. Ten přísahá, já nevím, víte, co nechápu, lidi to vidí a lidi to ví, tak proč ho volili? A já mám právě veliký strach o volbách. Oni ví, co je to za sebranku, tato vláda. A lidi to ví, ale přesto, jak to poslouchám, před chvíli, jak říkala ta paní, oni lidi nechtějí volit, okamžu, že to nevyhraje. To je prostě ta mentalita českého národa. Já nevím, jestli se mám stydět, nebo co, to přece není normální. A ještě jednu věc, pane Kapale, víte co, opravdu včera tam zazněla taková láška, pardon, že opravdu by měl být pan Okamura a vůbec ty strany vlastně měly by být více slyšet. Co pak by nešlo, opravdu se nenajde někdo, kdo by zřídil veřejné rozhlasové vysílání nebo televizní vysílání, jako to udělal třeba pan Soukup. Pokud na to nejsou peníze, by se dá udělat sbírka nebo cokoliv. Kdyby to bylo tak perfektní, protože když to sleduju, tak sledovanost lidí, vaše sledovanost a vlastně těch vlasteneckých vlastně vysílání, tak je tam kolem 40-50 tisíc průměrně. Je to strašně málo a lidi to prostě nechtějí vůbec slyšet. Já nevím, ale to veřejné vysílání by velice prospělo těm lidem a nevím, proč to někdo nedocílí. Protože zkrátka nedostanou licenci. I kdyby tam ty peníze byly, tak nedostanete licenci. Ježiš, to není možné, když Kristepane začala válka na Ukrajině, tak ukrajinský rádio se zřídilo během týdne. Protože tam byl samozřejmě, byla tam podpora státu. Tady stát nedovolí tu licenci. Rozumíte? Vždyť se podívejte na to, jak funguje tenhle ten stát. I ten funguje naprosto,
naprosto bez zákonu, bez ústavy, všechno pošlapávají. Ano, přesně tak, ale nešlo by to ze zahraničí, když svobodný hlas republiky a hlas Ameriky, já nevím, co všechno se vysílalo ze zahraničí, když to teda nedovolí tady. Tak víte, kolik stojí zřízení rádia? Počítejte okolo 100 milionů korun. Když to dokázal takový soukup. No, já jenom chci říct, pane Kapale, že je tam... Soukupovi pomáhali, prosím vás, Číňani. Já vím. A platili mu to Číňani. Teď má pan Soukup strašný problémy, protože Číňani se od něj odtrhli a taky to je úroveň jeho dolů a ztrácí v podstatě posluchače a není vyloučený, že ta televize Barandov skončí. Tomu nebejt Číňanů, tak by to nemohl udělat. Já vím, já jsem to sledoval. Strašně mi je to líto, já chci říct těm lidem. Já vám rozumím. Že se nedostane Okamura třeba do veřejného vysílání. To je taková obrovská škoda, že to svět neviděl a nevím, co bych pro to měl udělat a rád bych udělal. Děkuji za... No. Já řeknu ještě jednu věc. Dělat to tak, jako se to dělo za okupace. Já to teda nezažil, já jsem se narodil po válce, ale mám to od rodičů a prarodičů. Takže tam, když se dávaly informace, když někdo poslouchal a riskoval život, poslouchal třeba Hlas Ameriky nebo Moskvu, tak se to předávalo tichou poštou. A takhle se musí předávat to naše vysílání třeba, by se mělo předávat člověkem, člověku, všem známým a tak dále. Tady je jiný problém. Tady je spousta lidí, kteří nás nechtějí poslouchat a priori, nás nechtějí poslouchat, oni neznají naše pořady, oni neznají naše hosty, ale nechtějí nás poslouchat, protože jdeme proti proudu. A to se nesluší. Já když to někomu řeknu o vašem vysílání nebo o jakýmkoliv vysílání nebo o jakýkoliv článkách nebo prostě o... Dej mi s tím pokoj, tvé nějaký troubové. Přesně to tak. To slyším ze všech stran. Já nemůžu lidem normálně těm tupcům, který volí takovýhle nýmandy, jako je Pavel, nemůžu, já nevím, jestli se mám opravdu stydět za tento národ, nebo co mám dělat. Já už mám taky svoje leta a tohle jsem ještě nezažil. Zažil jsem jako hodně od 50. roku, ale tohle jsem ještě nezažil. Já vám řeknu jednu věc. Český národ má jednu typickou vlastnost, kterou už vzpomínal Jan Amos Komenský. My jsme nevěřící Tomášové, teď nemám na mysli náboženství. My nevěříme, dokud nespadneme na hubu. Ano, přesně tak. Vemte si jenom, kolik tady bylo před Mnichovem 38. roku, kolik tady bylo novinářů, ale i rozhlasáků, příznivců pořádků, který zavedl Hitler v Německu. Strašně moc. A nebylo to jenom tím, že tady bylo, já nevím, 10% Němců. Když jsem přijeli v březnu 15. do Prahy, tak tam bylo 100 000 lidí, to byli Němci. Jo? A taky to byli ty Češi takhle udělaný. Totéž, vemte si do historie, stavovské povstání vyústilo to v popravu 27 těch, protože se nedokázali sjednotit. Jedinou výjimku ten ubohý, chudý lid udělal za doby husitství. Ano. To byla jediná výjimka, jinak se Češi nikdy nedokázali sjednotit. A nedokážou, a vždycky se sjednotí, až když je pozdě. Podívejte se, já jsem varoval po 68. roce svým spolužáky, že nám hrozí, že nás sem vlítnou. Nikdo mi nevěřil, že jsem blázen. Teď to bylo, jo? A co udělal český národ? No nevěřil. A pak se najednou vzepěl, když jsem přišli těch pět států s těma tankama. No to už bylo pozdě. Pak v 69. roce jsem byl na Václaváku, kde tam bylo, já nevím, 200 000 lidí, který nás tam mlátili. Já mám ještě fotky, jak jsem měl zmácený záda od pendreku. A co to bylo? To bylo z
šíškem po funuse. Ano, přesně tak. Tady se lidi ohánějí tím, že podívejte se, 89. rok, co si lidi vydobili, prosím vás, nic si nevydobili. Ne, já to vím. Bylo připravené všechno předem. To bylo předání moci. Ano, ano, my jsme malým dostali na Václaváku přes držku, když jsem tam přišel na Václaváku, na Staromáku. Když jsme tam přijeli s kamarádama a říkali jsme, co to tam řvou, Havel na hrad, my jsme vůbec nevěděli, kdo je to. Ano. A já říkám, co to tady huláka, tedy já vůbec Havla neznám, kdo to vůbec je. A nějaký pánové za mnou, vypadněte v odsaď, co tady teda děláte, když vypadněte. Přesně odsaď, tak, ano. Tyve malé jsme opravdu dostali přes držku. Zmanipulovaný dav. Ano, přesně. Já jsem říkal, proč je řvou, když je nikdo nezná. To je strašný. Pane Kapale, já vám přeju hodně, hodně zdraví a hodně, hodně úspěchů v tomhle tomu. Přál bych si, aby ty pitomci naši šli opravdu těm volbám. Já ještě taky. Vám něco řeknu. Já jsem zažil jedinou věc, že jsem ke známým a oni tam koukali s nohama na stole na televizi a poslouchali toho pitomýho Fialu. A já říkám, proč posloucháte jenom toho Fialu? Poslouchněte si taky opozici, abyste věděli, co kdo říká, a přesvědčte se o tom, co kdo říká. No jo, to bylo samý, no jo. Já jsem tam zapomněl klobouk, slušně jsem pozdravil, vyřídil jsem si, co jsem měl, a odešel jsem, zapomněl jsem tam klobouk, tak jsem se tam vrátil, zaklepal jsem, nikdo mi neodešel, tak jsem vlez dovnitř. A akorát jsem slyšel z té kuchyně, jak tam ty mladý, prosím tě, dědek praštěnej výhovno, co povídá. No nezlobte se na mě, já jsem říkal, to je něco, vzal jsem klobouk a odešel jsem, protože jsem říkal, tohle není fakt normální, co ty mladý vůbec. Ne, oni si to budou muset sami vyžrat. Tak nakonec byl prostě neděl, když jsem jim poradil, aby si poslechli obě dvě strany a podle toho... No. Ne, přesně tak. Ale to jsou celý Češi. Tak jo. Ano, mějte se hezky, já vám přeji hodně zdraví. A hodně díky zpět. Moc, vám taky. Naschledanou. Tak já ještě vemu nějakou SMS-ku, ale tohle to je typické, prosím. To je typické, protože ti naši lidi opravdu někteří jsou nepoučitelní a doběží na to. Takže poslední SMS, kterou tady dneska přečtu. Dobrý večer, pane Kapale. Myslím, že pan Okamura mluví zrozumitelně pro každého. Četla jsem komentáře na jeho vystoupení tzv. Intelektuálů, v každém druhém slově hrubka. Nesnáším przdění našeho jazyka anglikanismy. Nemáme to zapotřebí. Moudrost Komenského. Kdo se za vlastní řeč stydí, hoden potupí všech lidí. Prati to stále. Škoda je vymírajících nářeší. Zdravím vás, Blanka T. z Brna. Ano, paní Blanko, lidi si neváží jazyka, neváží si své vlasti, neváží si svého národa. Jak to s takovými lidmi může dopadnout? Špatně. Je to tak, bohužel, je to vidět, jak se 30 let velké snahy setkává zničit všechno české, na co bychom měli být hrdí, a my jsme právem na to hrdí, tak jak se to u té mladší generace setkává s úspěchem. Je mi to líto, opravdu je mi to líto. Takže, vážení přátelé, máme 21. hodinu, já se s vámi loučím. A znova říkám, že jsem tento pořad měl mít dnes s panem Ivanem Vyskočilem, ale budem se domlouvat na dalším termínu, protože to nějak nevyšlo. A to je ode mě pro dnešek všechno. A zítra tady bude od 19 hodin opět analýzy Radima Valenčíka, protože má zase co k současné době co říci. Takže ode mě to všechno. Přeji krásný dobrý večer a dobrou noc.